Ahojte. Tenhle kanál není jednorázové video, ani série nějakých typů. Je to dlouhodobý projekt. Chci se vracet zpátky a jít tak nějak postupně dopředu, od dětství přes vztahy, práci, rozhodnutí, která jsem kdy udělal dobře i špatně, až jsem do bodu, kde se učím znovu stát. Ne proto, abych se obhajoval nebo hledal viníky, spíše bych pochopil všechny souvislosti. Co mě formovalo, co mě brzdilo a co dneska můžu udělat jinak. Jsem teď na místě, kde se člověk musí zastavit, ne utéct, zastavit se. Každé další video bude jeden kus té cesty v klidu, bez nějakých zkratek. Pokud tě zajímá sledovat proces změny v čase, zůstaň, jestli ne, je to v pořádku. Tohle není sprint,